od toho denního vlogu. Dnes jedeme na Máchač a bude to, si myslím, že je velká sranda. Po mé levé ruce je Adela. Po mé přední straně je Filip. Na mé pravici je společně Ondra. A po přední straně je Filip. A po mé velké pravici je A. Která nám chtěla ze svého celoživotního výletu z Anglie. Ne, nebudu. Po mé přednici máme ještě Kačku. Ahoj Kačko, hej Kačko, pozdrav do vlogu. Hej, pozdravte do vlogu. A Adelku. A ještě jo, my, tak jo, víte, jo, dáme. Ne, ještě tamhle Matěj. Tamhle je Matěj. A Pavel. A zase Kozel. No nic, když se vám tedy vrátíme znovu u Mákáče, nebo cestou k Mákáči a zatím nashledanou. Ani nemáte krásný pola. Dalšího pokračování vlogu a teďkrát jsme na autobusové zastávky, nevím, kde jsme. Holešovice. Larmko. Takže se nacházíme na nádraží Holešovice, jak můžete vidět. Tady máme... Předávám slovo do studia. Jmenuji se Adela Šehlová a protože k tomu mám řekne... Počkej, klaska, akce! Co mám říct? Studio. Takže myslím si, že včerejší fotbal 21 byl vynikající, vyhráli jsme 3-1 nad Itálií. Říkali, že jsme neporazili ty Němce, no, ale na Dány vlítneme a dáme jim tak 5-0. Předávám dál. No, já nevím, co bych tady řekl, no. Tak pošleme slovo dál. Ne, já to nepošlu. Ne, tak... Chcete? Já, jako, mě je čas asi tak počasí. Jako určitě, jako dnes si to včera... Dnes máme krásný sluneční den, bios zátěž na nule, takže nevycházejte z domu. A večer bude bios zátěž 5,2, takže taky nevycházejte z domu a předávám slovo. Ne, je tři, teď je tři. Tak, já bych se ještě vrátil k dnešnímu, ke včerejšímu sportu. Myslím si, že kluci to celkem dali. Tak určitě, ale... Tak si myslím, že to samozřejmě mohlo být lepší. Ale víš co jak. Ty vole víš jak. Tak pokračujeme dál. Tak dál. Nějaké vyjádření k dnešnímu zatím výletu. Tady, tak paní učitelko. Zatím jsme všichni. Mnohem počtu jsme dorazili. Doufám, že vlastně v pořádku vrátím rodičům. Tak to bude asi všechno z dnešního vlogu. Uzmeme se vám zpátky zase v lese na další zastávce. A Jo, tak já to ukončím.
pokračování dnešního vlogu a už jsme na zastávce. Ještě nekomentovali to, ještě jsme nekomentovali, jak jsme vylezli z busu. Zatím v plném počtu ještě se nám nikdo neutopil. Ahoj, ahoj. A jaké máte pocity zatím jízdy, tak? Kozel? Kámo, já musím říct, že jsem rád, že jsem si zabíjí tričko, protože největší koláč tady má. Ukaž, ukaž. Dělej, nejdej. Takhle, tak jaký máš? Jako ty vole, víš co, jako. To už je velký mínus na tento výlet a dávám to. Tak, chcete nějaký pocity z jízdy? Spala se? Ne, nespala jsem, když mi někdo přišel do ucha, že jo? Ne, ne. Tak, Pavle, jaký jsou tvoje pocity? Vedro. Vedro, dobrý. Kačko, tvoje pocity z jízdy autobusem? Sádlo, tvoje pocity z jízdy autobusem? Dobrý. Filipe, tvoje pocity z jízdy autobusem? Bylo to docela fajné, až na to, že se mi rozpadla sračka. No, tak to už se stává, Filipe, soucítíme s tebou. Ale jak to byla taková fajná. Ano, tvoje pocity z jízdy? Ty vole, Matěj, tvoje pocity z jízdy autobusem? Autobusem byl dobrý. Co je, autobusem je dobrý. Tak, Kubo. Něco na závěr. No a na závěr vám řeknu, že si vyndavám flašku, že vedeme jako piča, ale s tím se toho počítat vyšel to, že? A já vyletím znovu do studia, do edukačního studia. Tak vlastně vybrýval nosy, hele. Kafelipe. Takhle se vybrýval nosy. Co to tady je? Dám už nebo! Barcelona. Vidíme tady daleký exemplář je toho sněžného muže, který utíká daleko do lesu. A jsme po 5 kilometrové trase velmi zmohli. Všichni jsou úplně mrtví. Už to není takový. Dáme se byli minulý rok, stáli jsem byli letos. Tak co, jaké jsou vaše dojmy? To je zajímavé. Nevím. Dobrá, to mi určitě to, co? Ne, nezumím. Filipe, jaké jsou tvoje dojmy? Jaká byla tura? VR. Jaká byla tura? VR reality. Tak, první dojem, paní Čelko, první dojem z tury. Tam záber. Dal jste si nějaké borůvky? Nedala jsem si žádné borůvky. To je škoda, paní Čelko. Tak pojďte. Co je naše? 14-15. Jsou to stejný, jako máme minulý rok? Tady u chatek. A to si vole, kamera. Jak si už kovi? Co? Já jsem si narazil, aha, nikdo mě narazil. To tady bude spáleček, jo? Jo. Kámo, my máme vlastní hajzo. Seš čura. Ne. A o to, že budeme platit víc, vole. Fuuuuj. Máme vlastní hajzl, nevěřím. Aha, vaše první dojmy, je to úplně špatný. My taky. My ho nechcem, ale. Ne. My stejně nám můžeme chodit třeba společně. To je kokotina, vole, vnoze. No právě, vole. Ty ho. Tady to je trapný, vole. My chceme společní hajzly. Chceme společní hajzly. Přesně. No pivem, vole. Bude tam chodit rád, vole. Já teď mám jaký okurky. To je debilní, vole. A potom jdeme platit víc, vole. Vy jsme měli platit jenom 200 kolik, 200 pádil. No, a tam za účel 4 kila, vole. Za ubytování, protože ty hajzlem jsou dražší. Ne, ale to si No, tak to je jenom jako hajzl, to není tak. Ale budem chodit srát tam, vole. Přesně, když chodíte si srát. Hele, dobrý, je to tady velmi krásné, můžete se porozhlédnout. To je hala, která už se velmi hodně opálila, ale jak je vidět, taky to... Aha, trošku se usmívej. Tady Arilka. Usměv, Matěj. Má hlad, říkala. Tak, Pavle, jaké jsou pocity své pláže, ty jsi nebyl milý rok. Bude. Tak, kdo tady je další? Kozel, tvé pocity zatím? Já bych se na to vysel. Vidím to tak, že si asi... Tak co, ještě někdo máte nějaký pocity? Já bych se na to vysel. Jaký? Libový. Fakt, tak libový, no. Tak,
Ještě tady máte záběr. Tak uvidíme, až tam skočíš. Já, ty vole! Uvidíme. Takže máme tady večer. Ne, rozumí to, není to vidět. Jsme velmi unavení a nevím, co vám o tom můžu říct, začíná nám bouřka, což je velmi nepříjemné, ale doufám, že bude krásné počasí a předávám slovo tady Adelce, která se taky rozsvící. Já. Tak ne, Adelka tady, další pán. Adelka, takže jsem viděl. Pojď toho, Adelka. Adelka se zdržuje hlasovat. Takže, já takhle máme nějaký, máme tady nějaký takový přátelský posazení. Ty já děkuji tam, vole. Tam nikdo není. Co bych řekl, byli jsme na záchodě, zaspívali jsme si ve sprše, pohodili brka a za chvíli budeme spát asi. Tak a je. Čau. Tak Filipe. Tak já bych to řekl asi takhle, že tam třeba někam. Ale ježiš, máme tu velmi zajímavou jako věc. A to ono, posloucháme tady hudbu, máme tady tělec, chlastáme tady vodu, jsme hrozně nadřený. Nejde to vůbec. Počkejte na mě. Ty tady hrozně nadřený, chlastáme vodu, bo na no, jako je to tady super a pocity jsou skvělý. A čekaj na mě! Nejdejte tady na mě, vole, nějaký vtipy, vole, tady. To no tak jsi čurák, ale... Dají video, vole, to zkuče jsem se mluvil. Nechvě! Nechvě! Au! Nechvě! To mě kamelový půzeral. Dlouhá postel. Čo, vole, to je kamelový. Uměl! Já jsem na smrzaný postele. Já jsem tady půjčil. Tvoje slunka je dole, dělej, když máme to škole. Ještě. Máme tu ráno a pocity ze spaní se mi zdají velmi narušené. Je krásných, kolik je? Půl desátý. Ale zatím se mi to vyvedlo, takže jsem si lehnul, uspal jsem si. Ale v pohodě, tady ta obšournice tady byla celou noc skoro. No, fakt. Nenechala nás ani vyspat. Přesně. Ne. A jaký jsou tvoje pocity ze spaní? Tak to jaká byla noc? Já jsem se nevyspala. Nikto? Adela tam pořád mluvila. A tak nějak budila, musím pomluvat. No, tak dál, co do, dalšího? A předávám slovo dál. Regina Lovela, máš tam dobrý sení. Předávám slovo dál. Dál jo, tak Filipe. Ty jsi spala do teďka, tak jaký to bylo? Velmi zajímavý. Koza, jaký to bylo? Já bych řekl, že sraničko ranní bylo dobrý, hygiena. Souhlasím s tebou. Hygiena taky dobrá. Ne, se do záběru. Dali jsme nějakou tukou pačku ráno. A jsem spokojený z toho smrzeného spánku. Já potřebuji vodu, Matej, dobrý. Tak, jaký další tady jsou? Tady máme krásný hajzl. Tady za dveřma, ale smluví to tam. Na Humbot. A je tady, jak vidíte, je tady hnusně celkem, v noci je pěkně celo. Tady jdeme dál, tady po tajné cestě. Obu, nic takového nebylo, vole. Ale pan Lice spal do osmi. To si já ten prdel. Vy jste hrozně děčeli, prostě jste se vyšli kukat, ale nebo to... My jsme ani nevyšli. Tak tam byly tyhle ty dva čurky. Potom Adela si... Nás když nezbudili v osm na snídani, tak jsme takhle vběhli na snídani. Jo, já se ptypali. Ty vole, děláš si prdel. Ty jste to asi půl hodiny vzůru. Ne. Jo, ale počkej, zítra lidi zbudíme v šest. Co děláš, že jde? Cestou jsme si koupili zmrzlinu. Zmrzlinářka. Tady pan kameraman Vojta má čokoládovou. Zmrzlinářka mě zrovna jako dvakrát okay. Potěšila, že poliva se dává navrch paní zmrzlinářko, nedává se do kornoutu. To za prvý a za druhý, ta cesta je rozdělá dvaká. Takže nám držte palce. Teď já jsem velmi rozblokojený. A teď koha. Je to úplně špatný. Tvé pocity. Slyšel jsem prý, že měli merunkovou, ale měli vlastně mandarinkovou. No měla to být původně merunková, tak jsem se hrozně těšila. A ta bába, když jsem to zaplatila, mi řekla, že je mandarinková. Takže velký špatně. A ta bába mi řekla, že se poleva dává. Musíš mi fucking že se poleva dává do kornoutku, vole, hovno poleva se dává na vrch. Tak a co ty kačo, kde pak máš mrchlinku? Jo, to nemilé, tak Pavle, ty máš tady tu. Samozřejmě se vám cestu ještě odzveme, ale nevím, už to nebude takové, protože máme skluz, dámy a pánové. Jo. Tohle to bude jiný, já tady vám ukážem záběr na tuto restauraci.
krásná silnice, krásný chodníček, krásný kanál, co tady ještě krásné učkýho, tady nějaký krásný nápis pod lípou. Tady lampa zabere, jo, lampička. Máte ještě nějaký proslov někdo? A ještě něco si chceš stěžovat? Tomu psal. Takže jsme si dali další zmrzlinu a budeme to dělat tak, že kdykoliv najdeme nějaké zmrzlinářství, tak si tam pokaždé dáme zmrzlinu a bude to tur ze zmrzlina mákáč. Hashtag číslo 2. A zde můžete vidět to zmrzlinářství, kde je výmorná. No poručujeme. Zmrzlina, takhle. Tak, haha, tvé pocity ze zmrzlinky. 8. Mácháčských hvězd z 10. Filipe, 7 z 10, jinak je to docela dobrý. 7 z 10. Pozor, ty jsi nedal. 11 z 10. Já to řeknu takhle. Nemůžu všem půjčovat, nebo jinak. Včera jsem půjčil všem a teď nemám žádný peníze. A nikdo mi to nechce koupit. Matěj, jaká je zmrzlinka? Jako jablečná, výborný, chemický. Chutná to jak paralén, ale dobrý. Takže mňamka. Výborný. Tak, rozloučím se tady s váma s pohledem na Zuzanu, tamhle. Co tady je? Pš, potichu, pš, pš. Fuj, takový bahno. Jíš, v mojí paměti! Od nepaměti! Házej, je! Pám! Musíme jít s tím, jen to spáří. Kozel, kozel. Nepro. Jej. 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 No. Vítám, akce, vítám vás u dalšího pokračování vlogu, tentokrát se navivíte a nezbývá nic jiného než pojďte za mnou. A ve složení Cici, Adéla, Kozel, Filip a já. Jo, Kuba. Cici vyměnila je Matěj. Pojď, pojď. Pojď. To je jedno. Vy se můžete vidět nádech, dobře se dolů. Ale tady pokračování, já moc končí jsem asi frajer. Abych mohl udělat a to mohli jít nebhát, tak musíš to jít dolů a natočit to, když padám. Natoč to. A pojďte natočit. Ale ne, mě to chybí. No dobrý, tak dá vyhlídka teda, ho. Stop. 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 Kuba. Hej, pane Váče, můžete vidět krásné, krásný výhled. Nakonec jsme zjistili, že to není tady vyhlídka, ale to nějaký... Obyčejný most. Most, ano, mostíček. Most a bývá nám nic jiného, než pokračovat dále. My jsme volová, vole. Takže už jsme tady v restauraci, objednali jsme si teda pitíčko. Myslím si, že se nám tento den zatím velmi daří, ale jak se říká, zkazit se může cokoliv, takže ještě ten den nechám běžet. Ale jako samozřejmě počasí by mohlo být lepší, zrovna nejhezčí to tam není, no ale těch 20 stupňů stačí, no ale tak chceme se koupat, takže potřebujeme víc, no. My se vám ozveme zase zpátky u vody a zatím čau, jinak jsme tady zatím ještě pořád v plném počtu a... Snaď se nám nic nestane, no. Tak čau všichni, čau. Takže máme skoro dojede, no. Byla to jedna komplikace, teda jako všichni jsme si objednali pizzu, no, ale Vojta si chtěl objednat klobajdu na prkénku. Nicméně to paní nepochopila a přinesla mu klobásovou pizzu, takže Vojta byl velmi zklamaný, jelikož nejí sýr, ale myslím si, že teď je úplně nadšený z toho jejich výtvoru. Ale jako hodila mu sem jako psovi, ale to dá dělat, no, každý nejí, ale buďme lidi, takže to pochopíme. Tady se můžete podívat na Vojtovu krásnou klobajdu. Zde je Vojta a myslím si, že se to velmi užívá. Zde je má pizza, už jí mám skoro do jednou. Zde je Áďa, Ondra, Filip, aha. My se vám zase ozveme venku, tady jsme nechtěli moc natáčet, ale jestli se stále ty komplikace, tak prostě jsme museli, takže je to tak, no, takže se vám ozveme zase venku, tak čus. No, takže jsme dojedli a mám z toho takové zvrácené pocity, no nevím. Nedostali jsme účtenku EET, což mě velmi zklamalo, chtěl jsem ji taky někdy vidět, ale
bohužel, no, nedá se nic dělat. Tohle je moje nová holka, abyste věděli. Tak co, nová holko, Kuby? Takže místo klobásky na prkénku jsme dostali klobásovou pitu. Jsme, myslím, že... Já, dobře, takhle. Pan kameraman... kameraman Vojteslav. To tady můžete vidět naše spolužáky. Tak ano, tvé dojmy. Ne z tohohle, z pici. Fuj. Filipe, tvé dojmy. Myslím, že to bylo celkem fajn. Masná zooklobása byla velmi, jako, velmi výživná. Zooklobása. Ale jediný... Ne, měl jsem sírovou... To. Ne, já jsem počítal, že... Měl jsem sírovou pizzu, ta byla velice vynikající. Jediný, co mě velmi mrzí, že tam neměli hovězí kořen, což jsem velmi rád chtěl ochutnat, ale... Hovězí kořen! Musíme něco, jako, že nějaký rychlý záběr musíme... Ne, ty tam se dělou fotečky. A čekaj, já bych to taky shrnul. Jsem rád, že na mě nevyšlo z... Co? Já bych řekl jednu věc, že ty hospodě si by si měli urovnat, protože my s Adelkou za šunkovou pizzu a kofolu jsme platili 139 korun. A to je haha, kolegyně, za prostě taky skoro šunková pizza. Salámová. A obyčejná voda, pak na 138 korun. Tudíž si, když se nějak sečtete, prostě kofola je skoro levnější než obyčejná voda. No což to se jako nedá. To je... Což musím říct, že tati je naučil se dobře počítat. Každý den není posvícení. Moudra a taky mě překvapilo, že mi dal konec. Už to jde. Takže vítám vás do vašeho pokračování toho tohle. Počkej, klapka, já musím dělat klapku. Nejde klapku. A já, ať tam vyklapka, já tam vyklapka. Takže já vás tady vítám. Ahoj, dá. Dneska jsme, dneska, ono je to vlastně pokračování z té restaurace špatné, ale jsme na mostě, nevím jak se nazývá, je to tady velmi... Já to pojmenuji, je to Vojtův most. Ano, zde se rozvírá Makáč a po pravé straně... Krásný kachmity bohu na pekáč. A po pravé straně máme Třebíjskou lagunu, kterou vidíte zde, velmi rád. Taky nějaké kachničky za rybou na pekáč, nebojte se. Ty nebudou, ty jsou Třebíjské, ty jsou vzácné. Jo, tak tyhle ne. Tahle paní učitelku, která... Oni se dneska? Tak. Filipa Kjeri dneska osamocené. Dáme Filip. Tady je hyperaktivní kozel. Tamhle Matěj. Matěj má dlouhatej. Jo. Spadni. Matěj udělal Titanic. Matěj, pojď. To je, fuj! Podrž to. Pojďte mi nějaký chleba. Co děláš? Co děláš? Jdu do facku. Spadni, ajtla. Jo, měl jsem já fotu takhle zatím. Uchylni se. A ty to fotíš. A já natáčím vlog. OK, nebude to takové video, třeba. Co to tam dáš, ve? Matěj, Háš, tvé pocity z rybišky. Ty vole, umřu. Okej. Okay. Ona to myslela takhle. Jak to myslela? Jako, že to Jo. Tak, Kubo. Takže Matěj chytil na jednu rybu, takže dneska budeme končit ryb, což je velmi pozitivní věc. A pokračujeme dál, dáme pánové. Nevím, jaký hospodce, jak se to jmenuje, ale je to docela skvělý. Tak, tady mám, já mám malnostku. Jsem dal vykonu nějaký díčka, doufám, že mě bude milé. Máme tady, je tady zmrzlinka, zmrzlinka další. Zmrzlinka pěkná. Je Anelka. Já tady koza, taky mám linovku. Tamhle jsou další píplové. Já kam půjdeme teď, nevíte? Já nevím. Kam půjdeme teď, nějaký plán. Ten do chaty, jo. Denní plán. Vyčilujeme tam. Tak co, Anel, jako jsou tvoje pocity? Je ti to tvoje hlubka? Nevím. Dobrý. No ne, asi. Koza, tvoje pocity? Předražený. No, tady máme další zmrzlinku. To je pro mě zmrzlá hashtag 3. Tak, Filipe, úvod.
Tak kde? Že už jsme tady v té byli. Ne, já to víc. A tady v tom stánku už jsme byli. První je 9. Jo, koukejte na ní, krása. Mě tam je dobrou příště. Tak, Filipe. Jaký pocity? Že jsme tady zpátky po túře už 15 km. Koukejte na to. Už ušli jsme 20 223 kroků a je to 15,70 km. Z vědeckého hlediska to je unavení, takže jdem zpátky. Jak vypadáš po túře? Pracuju nohy. Jak to, co máš s nohama, že je musíš mít? Trochu. No tak to si, děláš prd. Tady pojď, já ti budu dělat musku. Pa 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 pa. Po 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 po. Líbačka, líbačka, líbačka. Vidíte, jsme v menší sestavě, bohužel. Proč nechodit bosy, je to zdravý, zkuste to taky. Je to pro vaši. Mě se ty nový Fordové líbí, teďka mám úplně obří ten. Vy ne, tak jako, voda byla lehce studenější, ale dalo se to, že jo, Filipe? Lofneska přebízat nepřijel, takže... Do kamo, na fodě, voda, to je na Havaj, jo. Udělili jsme tam holky všechny. No, všechny tam padaly jak šestky. Holky v kempu jsme přepikli, takže z toho, že... To ještě přepiknem, ještě dneska to zapůsobí. Já vám ukážu, jak se... Možná jsou bude video, ale to už nejde. Ale to už 10 typů, jak zbalit holku, jak ty víc vyk. Navedem vás, jako hashtag... Hashtag www.vojtečí.com. Upoutávka. Ne, možná půjdem proskoumat, tady jsme našli takovou tajnou budovu. Myška věc. Dejte, hoďte tam like, jestli chcete proskoumávačku a... Jo, jestli máme 50 000 lajků, tak se vyspíme v té vile jeho, jo? Tak se vyspíme v vile u Vojtečí. Tak se vyspíme všichni 4 na 3 postoji. Jo. Ale fakt půjdeme do té krásné budovy, jako jo. Takže zítra čekujte můj žádný vlog. Tak. Takže já vítám u tohle z toho večerního vlogu, už máme... Je krásných 9 hodin, vidíte na mých neviditelných hodinkách. Přeji jsme si najdli, jakož večeře nedopadlo moc dobře, byly škabety. Takže vlastně druhá večeřička. Já jsem si dal kuřecí nugety s hranolkami. Hej, pojďte se najíst! A tady si dal smažený sír. Jo, a děláte se kolíčku na to. Vidíte, Malta. Tak, jaké tady máte pocity tady ze smažáků, koze? Kámo, já myslím, že studentská akce se vyplatila za 69 Kč. Přesně. Vlastně, bez koruny a bez pití prostě, jsme platili jenom 50. Takže hodně dobrá cena, tak... Tak, Filipe. Já si myslím, že vynikající. Tak, a tam do holky. Holky, co máte k jídlu? A jaké máte to pocity zatím? Ty ve videu nemůžeš být. Okej, tak prejď nebudete ve videu. Takže máme tady poslední den, jsme velmi smutní, ještě se půjdeme jednou vykoupat, ale myslím si, že tento výlet dopadl velmi dobře. Holky už mají z toho uklizeno, ale pojďte se samozřejmě udělat k nám. Ještě, jaké jsou vaše pocity z dosavadního spaní? Nejsem tam moc vyspala, ale sám mě se vyspala velmi příjemně, protože to byla velmi velká zima. A co ty, Adélo? Dobře, dále se... Teď nám nezbývá nic jiného, než tady jít podívat nám, pojďte. Jen pojďte, tady přilezeme krásnou... A já to tím mluvím nepřilezem, dobrý. Tam jste viděli, jak to byl krásně uklizený. Já si myslím, že to tady... Tam máme dávat ty sračky složený. A tady kozel, Filip. A takhle to vypadá ve správném kučičím pokoji. Tady máte hajzu. Tak Filip, a tvoje pocity, jo, ty jsi nebyl srát. Tvoje pocity ze sraní. No, tak tohle děláku by tam mohlo být víc, no, toho... Ale samozřejmě s tím se dalo počítat, že? Kozel. A jaká byla sprška? Sprška jsem se nekoupal. Aha, tak kozel vlastně. Tak kozel, jaký bylo sraní? A sprška jaká byla? Tak si cej, tvé pocity ze spaní. Pověz nám něco, co dělal kozel ve spaní. Co, jak to vyspala? Mé pocity, kdyby Vojta a Ondra mě nekopali, tak by to bylo dobrý. To, je lež. Neposlouchejte jí. Kozá, tvoje pocity ze sraní? Ze sraní.
No, vzal jsem mi záchod, takže jsem byl celou dobu odemčený, takže jsem se bál o vlastní koule. Ale nějak se to zvládnu a myslím, že teď se měli začít uklízet. No, jako za 10 minut asi máme jít a nemáme vůbec nic uklízíno, jak vidíte. Ne, my to samozřejmě stíháme, že jo? No, jako stíháme, protože... Ty vole víš, jak já to... No, víš, no prostě tak, asi. Já bych, že nevíš, ty vole. No, dobrý, čus. Jak vidíte, to tady náhodně... Krása, vidíte. A to já, co je nemilé. Hejzlí. Jsme pod Vojtovou postelí. Našli pornáče. Pornočasopis. Chce toho vidět, kde? Je tam někdy? Ano, pojďte se podívat. Kam nám to pak na YouTube bloknou za to? My vám nekecáme, pojďte. My se nestydíme za to vám ho ukázat. Je že vám ukážeme všechno, vidíte? Vidíte? Pojď tam. Tak tam je hovno všech hoven. Vojto. Ještě vám to přetočíme. Vání tohoto vlogu, tentokrát jdeme k vodě, tentokrát jdeme na posteli. Takže opět to jdeme touto cestou. A jdeme bosy, dáme válené bosy. Adéle nohy. Víš, tak jsem se překonal. Matěje nohy, Adéle nohy, Kačky nohy, Haha nohy, Filipa nohy, Kozla nohy, Cici nohy a pohle řadil. Šárka tady byla. Šárka tam dám voda. Ne, jak já si myslím, že bude voda. Výborná. Tak akorát na hození je to vhodné. Z vědeckého hlediska ta voda bude mokrá. Bude mokrá, myslíte? Ano, ta voda bude mokrá. Já vás vítám, teď toho dalšího pokračování dnešního vlogu. Jsme na pláži, zůjte do jednou. Počkejte, ukáž vám toho, vidíte, jak krásná pláž. Něco se máme natočili ve vodě, samozřejmě to do toho... Všechno to uvidíte. Takže jdem dál. Jdem na to. Co, Filipe, jdeš s náma? Ne? Takže jsme dva, Kubo. A jdeme teď do toho. Takže... Tady máme Há, tady je Filip, tady je Adéla. Jo, Há, jak mají pocity? Tady máme Matěje, Bull Beach Boy, Pavel, Bull Beach Boy. Vidíte, Kozla Čepice. Jo, běžíme. 3, 2, 1, teď. Kačka, tady je kozel, tady je cicina, která mi nadává, tady je sádlo. Co? Stačně spokojení s dnešní výpravou. Já jsi spokojená. Tady máte krásný výklad. Vidíte, jsme tady akorát napadení labutěma. Kamal, oni běží rychle, jak smí. Vidíte, sice jsme od nich pár metrů, ale bojíme se, že půjdou na nás. Že jo, Há? Myslíš si, že nás připadnou, Há? Kubo, co říkáš na támhle si labutě? Tak z vědeckého hlediska by tam neměl nic udělat, ale nikdy nevíš, no je to zvíře a... Oh, shit! Ty jsi po Poláďovi. My tě ochráníme, Láďu. Láďa. Má všechny kachny, co by tvoje. Láďa. Už to nejde víc kromě, ty to moc dobře víš. Je to tlustý. Svině labutí, ty vole, abych jim ukázal. Antím labutě. Labutě. Tato akce. Vítám vás u dalšího pokračování denního vlogu. Dnes jsme tady v restauraci, nevím jak se jmenuje, ale objednali jsme si jídlo. Tady ty si dal smažák. My s Ondrou jsme si dali knedlíky plnění. Víš co, tady to za... Pojďte si dal. Za restauraci. Restaurace... Pověz to tak. Já jsem to tak dobrý, jak se jmenuje, protože jsou na to se jmenuje hovězí kořen. Já vás zdravím, tak do dalšího pokračování denního vlogu. Dámy pánové, teďka si jdeme z koupačky, která se nám vyvedla velmi pěkně, myslím si, máme nějaké podvodní i na druhý záběry ve vodě. Já bych šapoval, je velmi krásné a zrovna se vracíme do kempu, kde ještě chvilku počilujeme a pojedeme domů a znovu se vám přihlásíme zítra, což bude neděle, na dalším pokračování našeho výletu a budeme spát ve škole, což bude velmi zajímavé. A pocity jsem se tam, Arnelko, jaké máš pocity? Co říkáš na dnešní koupačku? Nic, to neříkám. Ale nebo co říkáš na dnešní koupačku, cece? Dobrý. Filipe? No, bylo to bezva. Paní Silko? Jak by řekl Reginald, bylo to bezva. Bezva byla koupačka. Kozel?
Nepomohujete, jaký, co říkáš na bezvad dnešní koupačku? Nic moc. Jak to kozel? Aha, ty určitě taky něco... Já se tam dělat. Ne, tak Kuba, musíš to ještě nějak ukončit. No. Ty jsi ty hovna. Lebo se asi všechno z toho dnešního vlogu a se vám přihlásíme ještě v autě, jak pojedeme a... Já nevím, to asi tak. Ale ještě nevíme, no uvidíme, ale každopádně vy to uvidíte hned v tomto videu. No nic, já mě nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a děkuji za to. Akce. Takže já vás zdravím, teď do dalšího pokračování denního vlogu. Dámy pánové, teďka si jdeme z koupačky, která se nám vyvedla velmi pěkně, myslím si, máme nějaké podvodní i na druhý záběry ve vodě. Já bych šapoval, je velmi krásné a zrovna se vracíme do kempu, kde ještě chvilku počilujeme a pojedeme domů a znovu se vám přihlásíme zítra, což bude neděle, na dalším pokračování našeho výletu a budeme spát ve škole, což bude velmi zajímavé. A pocity jsem se tam, Arnolko, jaké máš pocity? Co říkáš na dnešní koupačku? Nic tam neříkám. Ale nebo co říkáš na dnešní koupačku, cece? Dobrý. Filipe? No, bylo to bez vás. Paní Silko? Jak by řekla Regina, bylo to bez vás. Bez vás koupačka. Kozel? Nepomluvujte, jaký, co říkáš na bez vás dnešní koupačku? Nic moc. Jak to, Kozel? Aha, ty určitě taky něco... Tak cece. Kuba, musíš to ještě nějak ukončit. Ty jsi ty hovna. Lebo se asi všechno z toho dnešního vlogu a se vám přihlásíme ještě v autě, jak pojedeme a... Já nevím, to asi tak. Home, ale ještě nevíme, no uvidíme, ale každopádně vy to uvidíte hned v tomto videu. No nic, já mě nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a děkuji za to. Pojďte, fajtíte. Tak jaj, nadej mu. Jelka. Takže na zdar, dámy a pánové, vítám vás do dalšího pokračování tohoto vlogu. Jediný, co je můj sen, je vždycky skočit z okna ve škole. Jsem úplně černý, jako vždycky z macháče. Svítil tam sluníčko, jak pes. A můj sen je skočit ve škole z okna. Dneska je neděle, že jo? Takže nikdo nás nemůže naprášit. Hej, zavřem ho! Kurva, já jsem to rozbil. Jak vlezeš? No nevím, za to. Jdem pohledu. Jo, ještě tu kliku pojď, jo, promazí tu kliku. Tak, a máme chycenou blbečku. No. Počkej, pojď to, dáme se na mě. Pas na blbečku. Tak, a máme chycenou blbečka. Máme chycenou blbečka. Ne, on mi jde o tom zahrát. Hajzo. Jdeme. Počkej, tak máme, když to nebudu večer, ale jako tam dále. Kubo, jaký je plán na dnešní... Jak vidíte, je asi půl sedmé. Jsme ve škole, akrát jsme se ubytovali. Tak já si potěku fotek. Máš to do koule, tvoje už jednu nemáš. Jednu nemáš. Tyhle nemáš kouleš. Jít do sněhovy něco, jinak byste teď... Vidíte na mnou tátí otrokyně, makaj. Samozřejmě to skončilo, si musíme nějak opracovat, takže tady máme naši černé hlavy. Černější, jak si myslíte, vidíte? Tohle je nejčernější. Jo. Tohle je potřebit se někomu. Máme další černá popa. A jaký máš pocity z práce? To je nejvyšší video, který bude. Boom, bam, ba, bada, ba, boom, pow. Pokračování denního vlogu, tentokrát jsme tady před vlastně dámy a pánové. Tour demáka, se hodláme do jedné vesnice, nevím, jak se jmenuje, paní. Jarotí. Správně, Mati, vyhráváš za toho plíšťáka. Ty jsi čurák. Ano, Jarotí, dámy a pánové, a budeme se tam koupat, jak jinak. A půjde nevěnce. A je tady vstup s počasím. Tady paní Rostičková Filipová. Jak zde vidíte všichni. Já jsem ještě nedomluvil!
tak zde má být 26 stupňů, mírná biozátěž. Tvoje pocity. Tak už jsem ji dlouho nesledal. Abych vám vysvětlil situaci, zleptáme, tak nedělal kličku, nenudil si míč, takhle běžel a nejdu mu přilítnul míč. Odkupil přímo do ksichtu a pak dopad takhle, jak vidíte, tamhle, takhle dopad. Teď se slíká, jde na to. Vidíte, tady je Filip celý zmožený, nemůže, je v píči. Tak Hás tady dává dalšího bustíka. Kolikátýho už? 80. Tady vidíte její zásoby na dnešek, když tak tady zajíte na snídani. Tady vidíte určitě od babiše. Nevím, ale jsou docela hnusný. Ale to bude od babiše. Kolik je bodů z 10? Tak 5. Vidíte tady pikok, špekáčky už je nikdy nekupujte. Tady vidíte náš bohýrek, žádný teško není. Tak a rozloučíme se zábrám na cici, jak nese nějaký žrádlo. Tak a dělá tady ten chlebík, tak ho tam donesem. Počkej, já musím o tebe poklepat. Jo. No tak to je tvůj problém, jestli buď komentátor. S tím ohněm, že jo? Ne, Kozel, komentuj. Ty mám nádhernou náladu, hoši, ty mám chlasta. Ona se jako rozhlá, to je co kdy na podstatě psala. To je jenom chlasta, jedna poška míno. Já si jenom 17 sekund jsem tě natáčel teďko. To už nebude takový kusel. Já dám tohle, jak se nestěží. Co to tamhle jde? Kozel! SDH, Kutrovi to zasahují. Já jsem ten generál mladšího dorostu, ten byl po dnešku. A musím říct, že... Generál Laudon. Sákem to tady. A nenatáčejte buzerát. Vítám vás u dalšího pokračování dnešního vlogu. Máme ráno. Jak vidíte, po 8 hodině pár minutek. Vyšší potravinový řetězec spal na zemi a ten vyšší měl dokonce i žíněnku. Aha, tak to je dobrý důvod, Michale. Tak Kozel, tvoje pocity ze spaní. Tak, jak ses vyspal, Kozel, dneska? Stále to zakouvalo. Pavle, jak ses vyspal dneska? Koukám, že dobrá odpověď. Tak, ty co, jak ses vyspala? Kvo? Něco dá. No, tak dneska se jdeme vykoupat. No. Ještě předtím jdeme na snídaňku. No, půjdeme na snídaňku, přesně, no. A dneska přijde Šárka, se mi nadělají, kde je půjde debilní, jsem musel koupat. Tak. Co si byste šmikneš? No, tak my se pak někdy přihlásíme na cestu do Žrotí. Přesně, přesně, debilní. Tak, Kubo, já nic nenatáčím. Vidíte Kozla ve svém přirozeném živlu? Tak. Vítám vás u dalšího pokračování dnešního vlogu. Právě jdeme naše rodince vykoupat a sestavu... Ne, nejprve vám řekneme,
Já jsem se dostal. Takže jeli jsme jako do Zichovce autobusem v 11 hodin. Přesně. A šli jsme lesem kolem hřiště a tady na Žilotě tady jsme odbočili. A zpátky se vrátíme pěšky. Pěšky, ze Žilotína. Přes velké město Starý Převíz až do Plchova, kde si zanesli kšultovky a peníze, aby jsme si mohli o večer objednat pizzu. A tady vidíte krásnou osadu Modrá zátoka. Ne, bohužel to je výběh pro tady Adelku, ona se tady večer chodí běhat. Dneska, ona bohužel dneska utekla z divočela. Vidíte zákaz vstupu, ale to neplatí pro Adélu. Já už vím, tady není plot, tady kudu utekla. Tady už vidíte krásný obrys našeho nejlepšího rybníčku. A tak asi. Tak tady přesně rybníkami já nevlezu. Tak Adél, jaké máš pocit z cesty zatím? Co říkáš na cestu a na rybníček? Že ho nevidím, ujdi. Tak co, Filipe, tady vidíte Filipa s novým outfitem, to je teďko in. Tak a jaké máš pocity z cesty a tak co říkáš na cestičku a rybníček? Měl bys fetovat. Měl bys fetovat a chovat se, až má sračka. Jo. Tady vidíte rybníček. Tohle je motiv, tady taky malý, ne? Je to taky přijde malý. Před 2-3 roky, ne, to má tak 2 roky. Mně to taky přijde úplně malý. A tamhle jsme se skákali. No,